Ahoj lidičky, vítám vás. Je mou povinností vás informovat, že toto video je záznam z mého livestreamu. Budu moc rád, když se budete bavit, ale ještě radši, když se stavíte na můj kanál na Twitchi. Odkaz mi je obsát tady někde nad hlavou, případně pod videem. Takže očekávám na macatý followy, jinak vás bude bolet předkoška. Jasný! Tak zatím a čau čau. OK. Já si teda řekl, že bych si tohle z toho hru, jakože se mi fakt jako zatím kurecky líbí. Tak by si ji chtěl nějakým určitým způsobem hodit na YouTube. A mít tam takový jako náhled, pohled, ukázku, nějak tak bychom to mohli nazvat v podstatě. A úplně vlastně jedna zdravo Frozen Strnand, s tím, že vlastně je to onlineová, nebo no, dá se říct až masivně multiplayerová onlineovka, dá se říct jako. Vlastně se to bylo úplnou píčevnou, jako masivně multiplayerová online. No vlastně ne, no, v podstatě. Vlastně takový jako prostě střílecí MMOčko se dá říct. V podstatě s tím, že tady máte asi jako různý píčovinky, různý dungeony a podobný hovna. Děláte vlastně různý questy s tím, že máte prostě jako různě nějaký lokace na odemčení a podobně. A co se mi třeba líbí, máte tady vlastně i dungeony, v tom jako nějakým určitým podání, že vlastně zabijíte bosse i s ostatníma hráčema. Přičemž mě vlastně zajímá, jestli... Ne. Tak, to je jedna odpověď, na kterou jsem začal právě zeptat, jestli se obnovuje cooldown na těch itemů nebo obnovuje. Takže vlastně každý boss má nějaký určitý jakoby itemy, který vy můžete jednorázově nafarmit, tím si odmykáte nějaký píčovinky v postavách a zároveň tam máte prostě equip, který můžete farmit jakoby do nekonečna. Jo. Podle toho, co se pohobil, tak je to limitovaný prostě nějakým určitým progresem v příběhu a prostě levelem, jo. Máte tady klasicky, co se dá jako, už říkám klasicky, máte tady klasicky Battle Pass, že jo, tady už je víceméně jako všude, se dá říct jako, s tím, že v tom Battle Passu je super, že nejsou žádný, o tady jsou i emoty, to jsem ani nevěděl, s tím, že v tom Battle Passu tak nejsou jakoby nějaký jako vyloženě výhody bych řekl, ale je to spíš jako vyloženě kosmetický, jo. Máte tam asi jako různý jakoby, ano, máte tam boosty na XP a podobný hovna, ale to nepovažuji úplně za nějakou jako pay to win věc. Spíš tam jsou opravdu jako vyloženě jako nějaký skin na zbraně a podobný hovna, jo. Dobrý je to, že ten Battle Pass vlastně, nevím jestli jako ho otočíte celý, ale vlastně farmíte v něm i tu měnu zpátky, takže nějak minimálně nějakým způsobem se vám vrátí zpátky, když vlastně nafarmíte. A myslím, že to bude nějakou opravdu stranu, že nafarmíte, když to nafarmíte celý, se vám vrátí vlastně celá ta částka, co jste do toho dali. To není v dnešní době už tak jako pravidlem. Jediný, kdo mě napadá, že to tak má, co jako hrajou, tak je DBDčko. A jinak třeba jako Riot hry to nemají jako otvrdá, na Riot hry vám nedají ani hovno zpátky, ještě k tomu to musíte koupat úplně retardovaně, jak retardí jako. Jo. Ale úplně v jednosti, máte prostě nějakou svoji postavičku, kterou si vyberete, ta postavička má nějaký určitý svoje schopnosti. A velmi prostě probíháte ten příběh, můžete ho probíhat solo, můžete ho probíhat s dalšíma hráčema. A vlastně můžete dělat jakoby hlavní storky, vedlejší storky a různý píčovinky. Zároveň tady máte jakoby různý druhy zbraní, které vyloženě se jakoby svévolně nějakým stylem levelujete. Máte tady různý komponenty, štíty, zvýšení HPček první hovna, kterýma to jakoby ustíte, tu postavu jakoby celkové. Zároveň tady máte takhle jakoby vylepšení. Takhle jakoby ty, že jo, nevím, jak se to prostě dodává, moduly. Tady můžete dávat do zbraní, do postavy, do všelijakých těch píčovinek. Zároveň, jak jsem říkal, tak levelujete tu postavu, levelujete si svůj master rank, který si zvyšujete další jako možnosti v té hře, odmykáte si další jasně, ne služby, funkce. A můžete si dělat i na ty zbraně různý preset a podobný, jo. Super je to, že vánu většinu equipu prostě jste schopný nadrpovat opravdu jako víceméně kdekoliv, jo. Jako, ať je to epický, nebo rare, nebo takovýhle, tak jako opravdu tím, že probíháte ty lokace, tak dostáváte nesmyslný množství jakoby zbraní a equipu a jste schopni to na formě úplně bez problémů, jo. Takže to není jakým způsobem, že by to byl totální grind, že budete, abyste zlepšili zbraň, abyste farmili tři dny jednu lokaci, prostě jo, ani hovno, jako. Nebo záleží, jo, já se třeba takhle strašně tady dropnout do kompletního setu, tady poslední část. A jsem byl toho bossa asi 15krát, vole, ta píčovina mi furt nepadla. Ani nevím, jestli vlastně z toho píče se vůbec padá, což je jako ve straně trošku chybí, že tam není třeba výpis jakoby dropu toho bossa. Jo, to by bylo fajn, kdyby to tam bylo. Ale
Ale no, to třeba to časem přidají. Spousta lidí třeba jako nadává na to, že ta hra je jako pustá, ty questy se opakujou, ale já v tom nevidím úplně problém, mně to nepřijde pustý zatím. Já jsem teda jako nejsem bůh jak daleko, ale nepřijde mi to bůh jak pustý. A přijde mi to i jako relativně rozmanitý skrz ty questy, zatím jsem neměl jako žádný vyložený questy, který by se úplně vyloženě opakovaly. Samozřejmě můžete ten quest opakovat, kolik chcete, jako když máte nějaký vedlejšák, to vás ta hra klidně jako nechá. A tak to už je vaše věc, jestli chcete opakovat jeden quest 30krát nebo jít dál, že jo. Jo. Ale já se tady s vámi pustím. Toho bossa třeba bude mít štěstí, že mi tady napíčovina spadne. Vtipný je to, že vlastně vy do toho bossa můžete jít v podstatě s jakýmkoliv levelem, co jsem pochopil. Takže když jdete tohle z toho prvotního, tak dostanete třeba 30. level a ten boss cípne za 3 vteřiny, že ho fatíte sami, tak ho zabijete třeba 4 minuty, jako jo. Takže opravdu jakoby v téhle hře potahat svoje kamarády, kteří v téhle začínají, je podle mě extrémně easy, protože je protáhnete přes ty bossy, který vlastně jim popadá lepší equip a máte jako vystaráno pozadě, jo. Jak říkám, nevím, jakým způsobem probíhá v té hře jako late game nebo end game, to jako nevím zatím, protože jsem jako level 11, takže jsem se jako zatím tolik daleko nedostal. Ale v tuhle chvíli se mi ta hra jako líbí, jo. Můžete prostě probíhat jakoby tu main story, která vlastně jako zatím vypadá celkem zajímavě. Je to vlastně o tom, že vy jste nějaký poslední přeživší jakoby lidský rasy a fakt vlastně proti mimozemský rase Vulgu. Tady jsou takový mimozemský čuráci, kteří si jako řekli, že vás jako smažou z povrchu zemského. A vy jste vlastně descendant. Jo, vy jste taková jako speciální jednotka, kterou vytvořili právě pro boj jakoby s těma čurinama. A při jedné misi tak vlastně najdete jakoby umělou inteligenci guide, která vám vlastně jako řekne, že vám chce pomoct vyhrát tu válku, jo. A vlastně nějakým způsobem nacházíte nějaký určitý jakoby fragmenty staré civilizace, nějaký další technologie a podobný. Zároveň s tím vlastně s váš hlavní cíl je najít jako takový jako železní srdce, v podstatě jo, to takový artefakt, který jako co jsem pochopil, by měly být 3. A vlastně když ty 3 získáte, tak vlastně budete schopný, jako budete mít jako ultimátní zbraň v té válce, jo. S tím, že samozřejmě vy i vlastně, jakoby vaši nepřátelé se o to snažíte vlastně to srdce získat. A vlastně hnedka při první misi vlastně to jedno srdce, vlastně při vaší první misi, jako jedno to srdce vlastně přijdete v podstatě, jo. Takže kolem toho se nějakým způsobem jako točí ten příběh, že vlastně ta guide vám jakoby říká, že já jsem schopná jako najít ty srdce, ale potřebuji tohle ty data, potřebuji tamhle to, tak se to točí kolem tohle z toho, vlastně jako se dá říct, no. Tohle je jediná věc, kterou na té hře jako fakt nemám rád, a to je to prostě ty skrovný shadery, jako. To je šílenost, jako ty vole. Jako zrovna na mém počítači, ty vole, nechápu, že prostě se to načítá takhle svinsky dlouho, jako. A to, na to nadává hodně lidí, že ty shadery jsou fakt otravný, jako. To je bohužel jako dost otravná věcička, no. Aha, já než jsem se načet, tak on už je to mrtvý, vole. To je dobrý, vole. Tak si povedem dropy aspoň, no. Můžu tam něco vybrat? Nemůžu. No nic. Tak takhle rychlý to je, jo. Když je to nějaký vysoký level, takhle rychlý to je. Když jsme načetli shadery, tak týmci už tam byli. Dobrý je to, že ty shadery se vám načítají jakoby jenom na začátku, když začínáte hrát tu hru, no. Jakmile už hrajete potom a ty shadery se vám načtou, tak už se vám znovu nenačítají. Jako načtou se vám až znovu, když vlastně tu hru zapnete. Jakoby, jo. Ale fakt je to otravný. Ty krávo. Dělej. Ty vole, to je horší, než jsem to hrál naposled, hej. To jsi přehřátej, vole, nebo ti je z toho vedro, nebo co ti je, vole. Ty krávo. Jako byl takový nějaký update, vole, vypadá to, že ty šedry jsou ještě horší, než byly předtím, jako. Ty vole. Tady tu hru vychvalu a pak přijde tohle, ne? No to mě poser. No ty píčo. To je krásný. To je fakt sexy tohle.
No. Procenta, dělej. Ty to zvládneš, já ti věřím. Zvládneš to. Hurá. Tak se tam dáme ještě jednu teda. Budu doufat, že to týpci nezabijou tak rychle, vole, než já se vůbec jako načtu. No, opravdu jako, jak má tam dostanete nějaký vysoký level, to schoří jak papír, by se no. Ať je to první boss víceméně hry, jako takhle, nějaký. Jak má to fakt napojí nějaký vyšší level, tak je to prostě ender, no. To jako aspoň ukázat, jako, jak třeba ten boss vypadá, jako, v reálu. Či když máme na 4, tak by to mohlo být v pohodě, ne? Co? No. Tak a tohle je rozdíl s šedrama bez šedru, jo. A máme level 26, 37 a 35, jako to schoří fakt a papír, ty vole. Co je fajn, že máte takhle jako grapplingy. Že opravdu můžete jako cestovat celkem rychle. A jak vidíte, jak máte vlastně QCVZ, máte spely. A tohle je ta první píče. Jsme rychle skapé. Pokud nekape tak rychle, hele. To jsem čekal, chlapci, že budete silnější. Co, padne mi to, vole. Procesor, já nepotřebuji procesor, já potřebuji, vole, ten suspense, vole. Potřebuju suspensku! Ach jo. Ty vole, prostě mi nepadne ta suspenska, no. Prostě ta suspenska nepadne, ta jedna. No. A ano, mám na zádech mám živýho medvídka. Ano, je to tak. Je to tak. Myslím, že chybí tenhle ten sráč jiný do setu prostě. A mě ta mrtka prostě nechce padnout tady. To je fakt v prdeli. Jo, tak vám to dává asi jako různý staty, může tam být defense, může tam být HPčka, shieldy, může tam být... HPčka, defense, shieldy... Co tam ještě? Ty vole, to jsem všechno. Defense, shieldy, HP... Jo, defense, shieldy, HPčka, jo, jo. S tím, že vlastně takhle máte nějaký set třeba, to, já jsem to se chtěl, protože prostě, když máte aspoň dva kusy, tak vám to dává 25% defense. Což mi přijde docela huge, jako. Jo. A máte zároveň jako ten, že jo, pojebaný reaktor. Který vám jakoby může navyšovat jakoby atak vašich útoků a pičovin. Jo, všechno dává nějaký svůj jako vedlejší efekt v podstatě, jakoby. Jo. Zároveň, jestli to najdu. No, v klasické kustomizace všeho, že jo, ale vy hlavně můžete... Jeba, kde to je? Tady, descendanti. Vy si můžete kupovat různý jako descendanty a zároveň se pochopil, že můžete i podemikat vyloženě in-game nějakým stylem, jo. Že opravdu to jde jako udělat vyloženě jako free to play, co jsem pochopil. Jo, myslím, že vlastně v počátku si vyděláte buď to tohle týpka a frajku, nebo tohle toho frajda, jo. Pak tady máte jakoby další, ještě vlastně další postavy, za který můžete hrát. A vlastně každá ta postava má nějaký svoje jako ultimátní schopnosti, že se, jo. Nebo jako jedinečný schopnosti. Co je trošku otravný, na co lidi jako poměrně jako píčujou, tak je to, že dostáváte ohromný množství prostě lootu a musíte furt čistit inventář, protože máte vlastně jenom 77 pozic zpočátku. Nevím, jestli to jde nějak rozšířit. A musíte prostě fakt vole třeba každých půl hodiny čistit inventář, jo. Je to jednoduchý, můžete to udělat prostě jednoduše s tím, že prostě vy si všechno, jakoby můžete označit jako dát prostě, já nevím, co tady máme třeba za ty, ale handcanony, nechci handcanon, jo. Tak vy si to prostě ječkem, si to označíte jako junk, pak prostě doběhnete k NPCčku, jo.
Tak asi označíte prostě třeba všechno v inventáři, co nesete. Doběhnete k NPCčku, který není tady, protože já jsem prostě lopata a vždycky vběhnu do té uličky a nevím, neuvědomím si, že musím až to druhou. Doběhnete si prostě k NPCčku, který je tady, opět jsem to podločil, blbě debil, jo. A tady prostě u týpka, tam prostě dáte sell a sell junk, prostě. A on se vám prodá veškerý, všechno, co máte prostě označený jako bordel, prostě, jo. Máte prostě to prodá všechno najednou. No to je jakoby v jednoduchosti princip z té hry, prostě, jo. Se běháte, střílíte, zabijíte, levlíte, zbíráte píčovinky a tak dále, jo. Podíváme se rovnou do mailboxu, už tady jsem, jestli náhodou. Tady nemáme nějakou novinku. Nemáme tu ani hovno. OK. No. Jak se tam svá quest dala? Neměl nějaký questíček. Good work, Descendant. The Colossus was stronger than average, and you still achieved a resounding victory. However, as long as the dimensional wall remains open, the invasion of the Colossi will never end. Until the dimensional wall is closed, humankind will have no choice but to live with the fear of the Colossi. Descendant, securing the Iron Hearts and closing the dimensional wall. If we cannot stop the Colossi, there will be no hope for humanity. Remember your calling. I will focus more attention on monitoring the void dimension. That was a job well done, Descendant. While you were intercepting the Colossus, the guide gave Enzo some important intel. It concerns the next operation, so head back to once you're ready. Descendant, using the Ancestors' data, the guide claims to have discovered a zone where an Ironheart has been excavated. After undergoing emergency restoration protocols at that location, the guide should be able to track the Ironheart. The problem is, the Ironheart excavation site is near a Vulgus munitions factory. It's a weapons production site where cyborg Vulgus, the Legion of Immortality, are manufactured. Sharon and the Kolon Special Forces, along with Jeremy, have been deployed there as the front line, and a bridgehead is being secured. I've assigned you to this operation as well. Sharon has exceptional infiltration skills, but I need someone who can lead the battle. Your mission is to infiltrate the Ironheart excavation site and restore the guide's system. I still have my doubts about the guide. Even for this operation, I'm sending you into the lion's den on the strength of her words. But after witnessing the intercept battle, I've made up my mind. We must find the Ironheart and close the dimensional wall as soon as possible. Failure to do so would lead the remnants of humankind to be trampled by the Colossi. Even if we win the war, it's the boss. I have decided to put my trust in the strategic value of the guide. For now. Leave this operation in your hands. The fate of humanity rests on your shoulders. To je jedna z her, na kterou jsme čumili na Summer Game Festu. A právě už vyšla. Potom jsem mám v plánu potom ještě zahrát Once Human, ale to asi až příště. Protože máme potom za půl hoďky musím být na srazu. No tohle vlastně nemluví, vole. Tohle vlastně nemluví. Tak já ten je jak Edward. Edward, tohle jsem týpek. Mně se ty žáry spovedlo se ti vymyslet nějakou tu klasací hru na Warcrafty a na Gripy. Když máme zítat ten drank. Takže jak já jsem ty Gripy nehrál, tak vůbec se tuším, jako. Right? A hele, nějaká novinka. Intermodal Increase Effect. OK. Mm-hmm.
Jasný, takže potřebujeme, takže na to, aby se mohli engineit, tak potřebujeme Kuiper Shardy a zlato. A na to, aby se získali Kuiper Shardy, tak ty získáme z toho, že prostě rozložíme moduly, který jako nechcem. OK. Teda nevím, co bych jako chtěl. Už se jenom vyzkoušíme jako. OK, takže máme tady ještě enchant takhle. Jak moc přísně bys chtěl ty pravidla? Nevím upřímně, tak jako, aby to dávalo smysl. Jo, tady je ten Descendant List, vole. To jsem hledal. Tady máte vlastně ty různý postavičky. Yes. Ale já potřebuji dát teda... Nechám to na tebe. Ale který to je ten, který jsem načantil? Jo, tohle stan, vole. A on mi ho tam teda nedává, protože já nemám kapacitu. Ještě nevím, jak se teda navyšuje kapacita modulu, to nevím, ty vole. To bych kecal. Už tam je tohle, vole. Jsi tady pryč, vole. A dej to tohle slovo. Jak to? Jo, aha. Chápu. No tak to nech tak, ano. Co já to vysernu? Já to nechám takhle. Já jdem teda za instruktorem, vole. Já jdem zrovna questy, prostě kdy běhám a kecám, ty vole. Místo boje. V píči. OK. OK. Musím si přečíst, vole. Recharging enchantments. Sak, jestli přečíst ty vole? Kámo, já nestíhám ty tvoje keci číst, vole, pičo, v čím ti jdou by? Já, takže mám jít do Stroyland. Ah, dobrý, otevřela se nám nová location. Tak, fast travelem si tam dneska dostanem a nazdar. Kdyby jako říkám, no nevím jak moc přísně, ale aby to jako nebylo úplně easy, ale zároveň jako se pijem. Jako. Si tak nějak bych to viděl. What do you want? You're here. Welcome to the Vulgus Munitions Factory. You've made quite the impression. However, now that we shall we get started? Based on the cord and Ford, I'll do even. I'll tell. Get see, homna, chiuki, dohube. Support. For crying out loud. Já si prdel, kámo, já už si fajtit. Jdi do prdele, blondiáku. All right, let's see. Sedu na tebe. Sedu na tebe, blondiáku. Já si fajtit. Been ambushed, or did you let it happen? As a feint, it worked well, but you mustn't let your Those Vulgus cyborgs have had quite a few upgrades recently. You may suddenly encounter powerful units that aren't in our database. Nový animatio. We're definitely in Vulgus-occupied territory. There's no end to them.
High-level Volgus closing in. We confirm it's a new Kyber-enhanced variant. Huh. It's built from the same material as the one we're after. Uh-huh. Make a note in the operations log, number 17. But the Lord of Kashi is in Chico. Thanks to the enemies being drawn your way, infiltration is going smoothly. Good job. Trošku lagísky. Jaký novinka od updateu, ty vole. Předtím jsem žádný lagy internetový neměl. Mission request from Colon Special Forces Agent number 17. Extermination. Objective, secure a Volgus sample. We need a Volgus sample to study the recent technological improvements to Legion of Immortality units. This mission is also part of the diversion tactics. Pa-da-pa-da-pa-pa-pa-pa-pa. Nový šulení. A koukám update, přidali vole značky k věcem, teď si trochu lezem. To je fajný. To tady nebylo. Před updatíkem. Vole, dojebali jste mi štíty, jo, chlapci. Se nezdáte. A level up. Jako dropu tady prostě vpadá bambilony, no. Dropu tady fakt vpadá bambilony, no. To je jako... Daramc, daramc. Daramc. Utíkej, káču, utíkej, utíkej. Oni je vulgur, divokej, divokej, tam to něco je. Receiving info on Mark. Position of Volgus power plant confirmed. Mission request. Destruction of generators as a feint attack. I heard Captain Harris let you in on a fun trick. Certain Legion of Immortality units have parts that can act as fuses. We can use those. Jako teda ty vete se opala na dálku kopek zmrt, to je strašný. A mám chvílema lagy, kde byl, nevím proč. Ale, tak, schopnost. Moje postavička má vlastně ledový schopnosti, že jo. Já jsem ukovaný těch dokumentů. Jo. Já to budeš muset počkat. Tak to by budeš muset dát vteřinku. Ty mi budeš muset dát vteřinečku. Než tady vyčistit tyhle ty robotický kopoty.
Tak. Tak, jeden zlikvidovaný. Mrtky! Pohčil vám kozy. High level Chodak is closing in. Zmrzlý píčo. Tak, a to. Tak, redu tady to Missy Charis a hnedka ti to povolím, anebo... Já ti to možná tady budu schopný kliknout. Hnedka. Tady, žárost o sdílení. Sdílet. Měl by se tam jít. Měl by si to tam mít. Pičo. Děura. Velká děura. Dávej surky. Já rád surky. Když jsem zračil. No a takhle se tady v podstatě prostě běháte, střílíte, likvidujete, plníte questíky, levelujete a vlastně jebete roboty do prdele. Jak to, že mission failed, vole, když jsem se teď přišel do píči. Ámo, vy jste to zmrvili? Vy jste to prostě zmrvili? Co jsem teď přišel, ty vole? Degeši. Vy jste to prostě skurvili. No. Vy jste to prostě suverénně zmrvili, vaši. Ach jo. Straší s vámi. Ty vole. Aha, tam se nedá dostat to takhle. OK. Ty vole, budu muset končit do píči, ale to nedodělám. Já mám 5 minut. Já musím do GTAčka. Pík! Tak to dodělám příště, no. Prostě hold, vole. A ty lagy jsou větší, než si pamatuju, jako. Laguje to víc, no, to se nebude. Laguje to podstatně víc, no. Nic, ale, jelikož já musím do GTAčka, mám 5 minut. A za 5 minut to podle mě nestihnu ani hovno, jako. A zkusíme to. Třeba to stihnu. A myslím, že to nestihnu ani hovno. Myslím, že nemám jako šanci to stihnout, ale... Třeba teda. If the diversion works, we can detain a number of enemies here.
Dvě minuty to musím bránit, tak to bych měl stěnout. I'm loading. Multiple Vulgus are closing in on the transmitter. There is a high probability that this is the result of the communications diversion. Continue to engage them and stall for time as long as possible. Co je teda či do mě, vole, čudeně. High level bogus closing in. Likely lured by our communications diversion. One ice coming up. Hey, dobrý. Tactical target achieved. Yes, píčo, nazdar. A tady prostě platí pravidlo, když chceš něco mít pořádně, udělej si to sám, ty vole. A mám cool step level 2. This is Sharon. I'm transmitting to all allied forces deployed to this operation. We have an urgent development requesting backup. Number 17 has received details. No, a tohle to je prostě tak. Tohle to je first lesson up. Pozadě. Season level 5, pěkně. Tohle je first lesson up, pozadě. Jako v kostce. S tím, že samozřejmě spoustu věcí jsem v týře ještě nepobil, protože se pojebali level 13, jo. Nech. No. Já si říkám, že já odporučím. Ano, GTAčko.